Já začnu od konce. Klukům jsem po zápase v kabině poděkoval za, myslím si, nadstandardní výkon, nebo velmi dobrý výkon. Vytvořili jsme si spoustu šancí, dali jsme gól, ale bohužel jedeme jenom s bodem, samozřejmě před zápasem. My jsme s tím bodem asi byli spokojeni, ale podle průběhu a podle našeho výkonu si myslím, že jsme mohli určitě tady vytěžit víc, že to je pro nás škoda. Myslím si, že jsme od začátku zápasu jeli podle našeho plánu, ten se nám dařil, dobře jsme bránili, čekali jsme na rychlé protiútoky, myslím si, že i z nějakých postupných útoků jsme se dokázali prosadit, ale bohužel, jako, když jsme dneska byli důslední a precizní v naší šestnáctce a soupeře jsme nepustili do, nevybavuju si nějakou velkou šanci, ale bohužel jsme tentokrát nebyli důslední nebo kvalitní vepředu. Jo. Já nejsem tak zkušený trenér, nebo asi nemám takové postavení vůbec, abych tady hodnotil tu situaci před tou penaltou, nebo ten penaltový zákrok. Vlastně my jsme dali regulární gól a ve finále kopeme penaltu. A nevím, jak to vyhodnotit, nebo ještě jsem to neviděl, ani celkově nevím, jak ty pravidla jsou a je to strašná škoda. Jo. Jestli, samozřejmě nás to neomlouvá, nebo Zia tu penaltu má proměnit, jo. Postavil se k tomu, má jí dát, to přesto nejde vlak, ale přesto mám z toho nějaké jako smíšené pocity, divné a je to škoda, protože za ten dnešní výkon a za tu práci těch kluků, nejenom dneska, ale i v tom tréninkovém procesu, by si zasloužili 3 body. Tak mrzí to, ale už je to pryč, už to nezměníme. Já penaltu jsem a neviděl ani jednu. Samozřejmě, když jsem tam měl emoce a řval jsem penalta, tak viděl jsem, že to prostě někde, ta druhá penalta, že to někde někoho trefilo, jestli to byla ruka, jestli to byla hlava, to prostě nejde vidět na 50 metrů. A bohužel, jako ta první penalta, nevím, fakt já nevím, co si o tom mám myslet. A my za ani ne půl vteřiny, ale za setinu sekundy vlastně po penaltě je míč v bráně a není gól, takže je to až absurdní a až komické a nevím, jak přesně ty pravidla jsou stanovené, nebo jak se tady ty situace mají vyhodnocovat. Já si myslím, že jsme tady dali regulární gól a nevyhráli jsme, no, že to je škoda. O síle Liberce jsme věděli, tak jsme se ani připravili a fungovalo nám to, takže to jsem rád. A nemyslím si, že vytvořit si doma proti Liberci tolik závadů, tolik šancí, jako jsme my dneska měli. A nechci říct, že jsme byli úplně, jako, nebyli jsme produktivní. To je, ne, že jsme nebyli kvalitní, samozřejmě to patří ta kvalita k tomu, k té produktivitě, ale cítit způsobu hry a jak se dostat k té 16, k těm šancím, tam jsme kvalitní byli, ale bohužel jsme selhali. Byli jsme tam pár hlaviček, Zajda to měl na hlavě, jo, na 5 metrech, Jurek ke konci, těch situací si teďkom jako takhle rychle nebo brzo po zápase vybavuju spoustu a nemyslím si, že jsme byli nekvalitní směrem dopředu, byli jsme neproduktivní. Já věřím, že to přijde, my jsme změnili způsob hry, zjednodušili jsme ho nějak jako toho přechodu do toho útoku, myslím si, že těch situací si teďkom vytváříme víc a věřím, že prostě ty příležitosti budeme proměňovat. To je otázka času a práce na tréninku. My se těm situacím věnujeme a já jsem přesvědčený, já to vím, že to přijde. Já jsem prostě tomu věřím.